Na pražském Hagiboru už víc než 20 let sídlí Rádio Svobodná Evropa. Jaká je jeho role v současnosti a jaký je pohled na pozici novinářů v zemích, kam vysílá? A jsou vůbec novináři, řekněme, ohroženým druhem? I to budou otázky na nejen dlouholetého zaměstnance právě této rozhlasové stanice, ať v Mnichově, tak také v České republice, ale také publicistu a komentátora Jefima Fištejna. Dobrý den. Dobrý den. Když si vzpomenete vy na svoje angažmá v Rádiu Svobodná Evropa, ať to bylo v Mnichově nebo v Praze, co se vám vybaví? No především snad, a tady musím zdůraznit, že jsem nastoupil do Rádia Svobodná Evropa, Rádia Svoboda v roce 81, čili doslova za pár měsíců v srpnu to bude 40 let mého působení ve Svobodné Evropě. Tak první věc, která se mi vybaví zpětně, jak se tak hezky říká ve zpětném zrcátku, že to bylo neobyčejně prozíravá akce ze strany amerických orgánů, vlády a tak dále. Každého, kdo rozhodoval o zřízení rozhlasové stanice Svobodná Evropa. Proč? No protože jak mohli už tenkrát před 40 lety tušit, že veškeré konflikty moderní doby se budou odehrávat kolem informací, informací ať již kritických nebo méně kritických, nebo vysvětlovacích, nebo vzdělávacích, ale každopádně kolem informací. Tehdy to nebylo tak zřejmé. Zdálo se, že přece existuje literatura, denní tisk a že možná taková rozhlasová stanice je až přehnaná záležitost. Ukázalo se, že se hřebík trefil doslova na hlavičku. Časem samozřejmě úloha Svobodné Evropy se proměňoval. Původně to byla především úloha informací o světě. Vždyť vzpomeňme si, že za to táče, jak se tak dneska říká, že spousta informací byla dlouhodobě chráněna a tajena před vlastním obyvatelstvem. Nebudu uvádět spoustu různých příkladů, když uvedu Černobyl, stačí, když uvedu třeba střelení korejského letadla nebo cokoliv, anebo třeba i takzvané vůzovka teroristické činy, jako je pokusy o únos letadla u nás v Čechách a tak dále. Všechno bylo utajováno anebo překrucováno. Takže především uvést to ve všeobecnou známost. To byl první cíl. Druhý cíl byl samozřejmě poskytnout obyvatelstvu informace o tom, jak vůbec funguje demokracie. Teď to bylo něco naprosto neznámého. Jak fungují vztah státu a náboženství, jak fungují odbory, jak funguje dělnické hnutí, jak funguje podnikatelská sféra a tak dále. To všechno nebylo odkud čerpat, zkrátka dobře. Najednou díky rozhlasu, to bylo to nejdostupnější, televize přišla mnohem později, díky rozhlasu najednou to vše bylo přístupno, bylo dostupno obyvatelstvu nejen Československa. A zase všimněte si ještě té dovednosti, té schopnosti jasnozřivě vidět budoucnost, která spočívala v tom, že veškeré vysílání začalo právě s československým vysíláním. Nejen proto, že to bylo nejblíž k Mnichovu. Já bych to řekl naopak. V Mnichově se to zřídilo, protože to bylo nejblíž k Československu, protože Československo byla ukradena demokracie, ukradena část Evropy, doslova komunismem unesena. A proto logicky bylo začít Československem a pak pokračovat na východ až k Bělorusku nebo ke Střední Asii. Současná Rádio Svoboda, současné Rádio Svobodná Evropa, poněvadž oba dva názvy vlastně jsou v tom hlavním označením stanice, čítá 23 zahraničních redakcí. Československá mezi nimi není. Řekněte, která redakce podle vašich zkušeností je vlastně pro nás tak nejvíc exotickou tím, kam vysílá? Já bych se nesnažil vytipovat tu nejexotičtější. Vždyť stačí říct, že tam jsou veškeré jazyky Dálného východu a Střední Asie a tak dále. Proč těch redakcí je méně než vysílacích jazyků? Tady je třeba si uvědomit, že mnohé redakce se skládají z několika, z mnoha jazykových
Mutace, a slovo mutace je špatné slovo, protože tam se nejedná o překlad jednoho materiálu do různých jazyků. V každém jazyce každá redakce vyrábí vlastní content, vlastní obsah. No a proč tak mnoho jazyků, mnohem víc než redakci? No protože mnohé z těch redakcí má několik těch jazyků, několik jazykových redakcí, dá se říct, svých služeb, které produkují, generují materiály v těch jazycích. Ku příkladu, takový Pakistán, zdálo by se. Pakistán je jedna země, ale mluví se tam urdu, nebo Afganistán, mluví se tam urdu, paštu, mluví se tam třemi přinejmenšími jazyky, dari, a to samé na severu Pakistánu, kam také Svobodná Evropa vysílá, a to samé, dejme tomu, v oblasti Ruska, kde existuje redakce tatarská, třeba tatarská, která obsluhuje obyvatelstvo Tatarstánu a Baškortostánu, dvou autonomních republik, a také Severní Kavkaz, jak známo, jazykově nejrozmanitější oblast světa, kde jenom na tom Kavkaze je asi 90, jenom v Dagestánu 3 jazyky. Takže mnohé z těch jazyků, čečenský, avarský, čerkeský a tak, mají vlastní vysílání ve vlastní řeči, i když je to jakoby součást Ruské federace. Jaká? Takže, nebo třeba i taková Ukrajina, kde také existuje krymská redakce, zvlášť pro Krym, určena pro obyvatelstvo Krymu. Proto je těch vysílání těch jazyků mnohem víc než samotných redakcí. Ale i počet samotných redakcí, 23, není málo, vzhledem k tomu, že východoevropské redakce se zavřely. Nebo možná zavřely se dočasně. Tady nechci predikovat. V jaké pozici jsou novináři, kteří působí ve Svobodné Evropě v Praze právě v zemích, do kterých vysílají? Čas od času se objevují informace, že mají problémy například jet do své domovské země, potýkají se s řadou obstrukcí. Tady je třeba říct, že v naprosté většině těch cílových zemí je situace hrozně nejednoznačná. Zatímco na Ukrajině třeba a i v Rusku zatím ještě existuje kancelář, místní kancelář moskevská či kyjevská kancelář Svobodné Evropy, tak vztah je naprosto rozdílný. Na Ukrajině je naprosto přátelský, po Balti už neexistuje, to se zavřely ty redakce, ale třeba v Bělorusku, v Rusku vztah vysloveně nepřátelský, a to už nemluvím vůbec o některých středoazijských republikách, kde existuje takový jako Turkmenistán, kde v podstatě vysílání je pokladáno za podvratné, jako za štvavé, a není povoleno vůbec. A spolupráce se Svobodnou Evropou v těchto asijských zemích není středoazijských, zdůrazňuji, není vůbec povolena. V těch, kde ještě povolena, je různě a drasticky omezována. Přičemž je omezována s takovou rychlostí, ten postup omezování probíhá s takovou rychlostí, že dnes už nejsem si jistý, zatímco říkám na mikrofon, nejsem si jistý, že jsem schopen odhadnout momentální stav. Ku příkladu, v Rusku, kde to omezování vysílání probíhá permanentně, dá se říct, zavedli pojem cizí agent pro spolupracovníky Svobodné Evropy. Každý z nich se musí hlásit na úřadech jako cizí agent nebo agent cizí mocnosti. Dovedete si představit, jaké konotace to vyvolává u Rusů, kteří jsou zvyklí zaměňovat agent za špion. A někdo prostě se hlásí a musí svůj každý příspěvek podepsat slovy Ivan Ivanov, agent cizí mocnosti. No je to absurdně, ale tak to je. Přitom ty různé šikany se množí každým dnem. Proto říkám, že nevím, jestli ještě dnes platí jenom tyto šikany, nebo už nějaké další. Protože každý den státní duma pro další a další omezení. Takže dnes úkol bezprostřední Svobodné Evropy a Rady a Svoboda je nějakým způsobem zařídit se na doby, kdy případně mohou zavřít místní kanceláře Svobodné Evropy a vypudit, vytlačit z území současné Ruské federace, vypudit zbytky cizích rozhlasových stanic, jako je Svobodná Evropa. Takže situace je velmi prekerna. Stačí říct, že spousta našich spolupracovníků na místech a spolupracovníci jsou všude i v největších provinciích, v hlubokých sibirských provinciích Ruska, jsou odvážní lidé, kteří riskují vlastně svůj osud spojením se Svobodnou Evropou, a
tam ty trable jsou značné. Pokaždé je předvolávají na orgány vyšetřování a prokuratury. Pokaždým hrozí vysokými tresty za každý příspěvek odhalující cokoliv. Její situace je opravdu nezaviděníhodná. A je otázka, jak bude časem možná konstruovaná celá svobodná Evropa, Radio Svoboda, až případně v Rusku to zavřou. V republikách Střední Asie, Centrální Asie, tam je to ještě o poznání horší. Tam, jak se říká, je to na pokraji snesitelnosti, protože to, co případně vydělávají naši novináři, to jsou samozřejmě směšné ve srovnání s tím, o co je připravuje moc, připravuje o možnost jakéhokoliv legálního provozu svého novinářského řemesla. To je ohroženo. Řekněte, vypovídá něco právě o stavu dané země, o fungování, sdělování informací, to, když jsou novináři tímto způsobem perzekováni, šikanováni a, jak se říkal, pracují pod hrozbami vysokých trestů? Lze takto charakterizovat, jaké jsou to země? Samozřejmě, no naprosto samozřejmě, ono se to tak i děje. Existují žebříčky demokratičnosti, žebříčky volného tisku nebo zařazování do těch žebříčků tisk jednotlivých zemí, aby jsme poznali nebo měli srovnání mezi jednotlivými zeměmi. A samozřejmě podle toho se posuzuje stav demokracie v těchto zemích. Je to jeden z řekl bych, výmluvnějších ukazatelů u demokracie. Země, kde je tisk dlouhodobě utlačován, tak jako momentálně třeba v Rusku, ale teď záměrně opouštím tu střední Asii, kde je to ještě o poznání horší, tak tam samozřejmě stále méně a méně můžeme mluvit o nějaké demokracii, když tam nemůže, neexistuje volný tisk, neexistuje svoboda slova, žádná. Ku příkladu v Rusku, kde v dobách Jelcina, to znamená v 90. letech, přece jenom přes veškeré odchýlky a různé extrémy, přesto existoval velice široký vějíř volných novin, televizi a tak dále. Tak postupně se to všechno zmizelo, postupně to všechno zmizelo, nebo bylo vytlačeno do ciziny. Dnes všechny ty televize nebo portály, dnes už jsou to spíš portály, mají své servery a osádku někde v pobaltských zemích, často v Rize, často v Estonsku. A většina těch novinářů, kteří ještě se vyskytují v podobě třeba rozhovoru na polonezávislém Echu Moskvy, tak většina z nich už žije v cizině. Oni žijí v Estonsku, na Kypru, v Litvě, Lotyšsku, ale každopádně ne v Rusku. Naštěstí existuje možnost samozřejmě, dejme tomu, tvářit se tak, jako že oni jsou ve studiu, ale oni nejsou ve studiu, oni jsou v cizině a mluví jenom prostřednictvím Skypeu, či Zoomu, či nějakých jiných technických prostředků. A to je běžný v dnešním Rusku. Málo kdo chce podstoupit to riziko a být zatčen. Mnozí z nich mimochodem z našich dopisů o tom byli zatčeni. Já neříkám, že tresty jsou jak za Stalina 20 let. Ne, to jsou tresty 3 měsíce, půl roku, anebo maximálně jako Navalny 2,5 let. Jenže ty tresty jsou pravidelné. To znamená, člověk opouští věznici, opouští nějakou kaznici a rovnou tam se berou za stejné provinění nebo za další článek, kdy to vynář nemůže zanechat se povolání a znovu strčit do toho vězení. Takže jak se říká, stokrát nic umořilo vola. Takže ty lidi jsou pravidelně šikanováni moci. Závěrečná otázka. Zmínil jste se, jak redakce zemí střední Evropy byly zrušeny, některé se obnovují. Řekněte, a to je ta závěrečná otázka, nezasloužilo by si Česko obnovení české redakce Rádia Svobodná Evropa? Víte, když si platilo pravidlo a vůbec nevím, kdo to zrušil a proč to zrušili, ale vůbec zdali to zrušili, že americká jakákoliv informační služba nevysílá na území spřátelené země člena Evropské unie či NATO. To platilo bezpodmínečně a proto, když náš region vstoupil jako celek do Evropské unie a do NATO, tak ukončili
ti, kteří mají za odpovědnost ukončit vysílání všech těch středoevropských zemí. Pak náhle, když začala být pociťovaná určité omezování volnosti pro sdělovací prostředky, jako ku příkladu v Maďarsku, jako ku příkladu na Balkánách, tak bylo rozhodnuto obnovit to vysílání. A dnes existuje vysílání v maďarštině, rumunštině a tak znovu. Teď je otázka, jestli by si česká situace zasloužila. Zatím a zasloužila, tom, zasloužila je Fime. Ano, zatím se o tom vůbec nejedná. A můj osobní názor, že ne, že to by nevedlo k ničemu jinému, než k vytvoření dalšího, jaksi názoru je blízké bubliny lidí, kteří by svému obyvatelstvu, a zvlášť v Česku to je nebezpečné, protože my tady jsme, svobodná Evropa tady je přímo, přítomna v tom, tak stát se významným hráčem propagandistickým tady, znamenalo by možná i podrobit rozhlasovou stanici naprosto zbytečným trablem a problémům přímo tady v prostředí České republiky. Navíc dobře víme, že tady vůbec neexistuje nějaká demokratická novinářská norma, že ta je pošlapávána velmi často ze všech stran. Proto bych zatím řekl, že tato otázka není na místě. Zdravím na dálku Jefima Fištejna, blahopřeji k téměř 40-leté novinářské dráze v dresu Rádia Svobodná Evropa a přeji mu nadále lehké pero a hodně zdaru a pevné zdraví. Mějte se hezky. Díky moc. Naslyšenou.